Vyrůstal obklopený vůní dřeva. Pracoval s ním totiž už jeho dědeček a strýc. A tak není divu, že v tradici pokračoval. Řeči o známém břeclavském řezbáři Františkovi Vargovi, který 3. listopadový víkend uspořádal v místním kulturním domě výstavu s názvem Večerní setkání s uměním. Expozici doplnila sbírka kropenek Karla Macha a díla malíře Libora Vymyslického. Přizval jsem si ještě Libora Vymyslického a Karla Macha se svěcenkami, aby to bylo pestré, aby lidi viděli širokou spektrum našich napadů. Vernisáž se uskutečnila v páteční podvečer a na jejím programu se podílela také Eva Vargová. Já myslím, že se to povedlo. Měli jsme tady Markétku Sikorovou z městského úřadu, která nám to tady uváděla. Byl tady pán, který hrál na pozoun a já jsem teda měla vystoupení jako lidového vypravěča, tak aby se lidi trošku zasmáli. No a potom se tady měli ještě diskotéku. Pan Sulovský nám tady pustil trošku hudbu. Takže já myslím, že se to povedlo všecko. František Varga v mládí navštěvoval výtvarný kroužek a řezbářství se učil přímo od mistrů z oboru. Dnes kromě dřeva pracuje také s kovem. Tak to kombinuje tak jak kovotepec, dřevo s kovem. Líbí se mi to, že to zvažu a to dřevo nepraská a mám z toho radost a je to takové pestrejší. František Varga vystavoval nejen na mnoha místech České republiky, ale také v Českém centru v New Yorku. Na všechny své úspěchy je patřičně hrdý. V jeho tvorbě se často opakují duchovní motivy a inspiraci dále také nachází v životě na Jižní Moravě. Mám dvoch kluků, tak jsou vináři. Tak vinářská tematika, strapce hrozná, ženské samozřejmě na Moravě, vínko, krásné ženy, zpěv. Tak se snažím v té tematice se pohybovat. Z Břeclavy se s vámi loučí regionální televize Jih.